Dámy a pánové, já vás vítám u mého dalšího dílu na hru Splinter Cell Blacklist. Pokračujeme v té misi v tom Londýně, což by mohlo být... Jestli jsme byli minule? Ne? Že jo? A tady jich je úplně moc, tak dobijeme aspoň náboje, ať vole, tam jdeme. Přestříhneme jak pravý mástky a tady... Oni jsou dole. Chtěl by to takticky je projít, protože já vůbec nechci s nima mít problém. A tu nikud má jako... Jo. Jo, bude to takhle. To bylo úplně nenápadný, ty vole. To je debil. Sekunda! On mi hodil granát, ne? Ne granát. Hajzlové, ale ty vole, dáváme si to jako teď pěkně dobře, jako je vidět, že jsem se do ty hry prostě dostal už konečně a prostě ty vole, ale kdy jsem se taky do něj stal, možná už v polovině hry? Špatný, moc špatný. A to slezu tu dma už nějak, ne? Já tam jako... To nemůžu jako vylézt, to jako fakt musím jít dolů. Já bych chtěl nějak obejít a určitě to jde. A je, tady jsou. Schody, vole. Hej, vy jste jde tak postiženě, já vás mě zabiju. Hahaha, budu dát hlavičky už. Ty, je to úplně jednoduché. Lavička. Wow. Tak to bylo moc, ty vole. Překvapení, tak jako odkud si jako ten týpek vylíhnul. Ničeho nic byl za mnou. Tady se jde, no to je jedno, ale máme execute. Zase dolů. Jdeme dolů. Tady byl asi milion lidí, já to vidím úplně. Já to vím. Ne, dobré, je to jenom. Dobrý, to se bude hodit. Another truck is leaving. I see it.
try not to lose this one, Charlie? No, humor. That's new on you. Do what you can. I'm heading to the loading bay. Shit! Chalani! Klidíme se. Už jsou tam dole, aha. Běhneme to sem. S tím, že... to dropneme. A tady bychom mohli... Potřeboval bych je obejít. Ty hošánky. Čekaj, nahoru. Jasně. Jasně, jasně. To je nenápadný jak cip, ty vole, no. To je úplně na ráně, jako. Tam je laptop a na tom se vyseru. Z hluboka. Ty vole, saving, hoši, byl saving. Byl saving, takže by mi to mělo... nebo by mi to vůbec pomoct, ty vole. Ale ještě byl saving. Dobrý, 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 v pohodě, v pohodě. Znova, to zkusíme znova. Já si kvapili, vole, tak jako co mám dělat, no to. To se nedá nic udělat. Ale počkej, vezmu to znova po té trubce, to byl dobrý, dobrý pokus. To jako musím říct, to bylo dobře naplánované. Ale potřeba se dostat. A počkám, až se ti dva vole odejdou. Dělej. Kurva, tak dělej. Já parchanty nemám rád, ty vole. Hej, on je jak debil, on tam musí kurva čekat, nemůže jít do piče, ty vole, to si fakt potuje moc, dělej, sláva. Zabírá to? Jsem tam, kde mám být? Nebo jsem se akorát vrátil tam, kde jsem přišel? Zabírá jsem se vrátil, vole. Hej, v piči, ty vole. V piči svět.
Hello. Nothing on the roof. Já si to nejsem, debilo. Běž tam, běž tam. Dobrý. Dobrý, dobrý. Tak, hoši, máme to. Tak, jsme ho chceli, jsme ho nemuseli zabíjet. Paráda, paráda, to vyšlo úplně krásně, ty vole. Ani jsem to radši ani nepípnul, protože on kurva by věděl, kde jsem. Grim, take a look at this. They're mapping projected kill zones for an attack. Jo, kde budou utočit, jo? Bomba, no ty, jak slyším slovo bomba, tak vím, že to je největší problém, ty. A že je to času kurevsky málo a to už vím teďka v těchto misích, že musíme hodně rychle postupovat. Reposition brakes, have him disable the truck. Negative. It'll be our only chance to find their destination. We'll put a tracker in their cargo. Dobré, jdeme na to, Maxi. A Maxi, seme. Maxi, proč jsem řekl Max? Není to Max Payne, je to vole sem? Pojď na to, pojď na to. Jako by nás konec objevili. Tak to bude hodně složitý případ, roší. Tak tohle... Tohle chcete po mně moc, jo. Ani nesmí ho odhalit, ty vole, já do něho střílím. Takže čili, je to jasný. Viděl. A neblbej.
Oh, a jsem tam. Paráda. Já si tam myslím, že nás odhalí, se kouknou a uvidí prostě, jak něco robíme. Já zajímou, uvidíš. A nebo bude sem tak frajer, že ho ani nezajmou. A postříle všechny, sem jak, ale... Sam, if it's in a containment unit, then they're worried about passive exposure. For this to work, they can't find this tracker. It's our only shot. Even a few micrograms of VX could be lethal. Sam? Sam? Fine. Tracker's in place. Asi jako máme vysat, jako zpátky. Ale očividně ty psi zmizeli, nebo... Je to škurevsky potichu, a mi to pesere. Přitom ta Grim je úplně jako až moc slyšet. Sam, you're still not in the clear until that truck leaves. I'll keep it quiet. Ne, mě nás mi zjistit. Počkej, fajn, Sadik. Sam, you're still not in the clear until... On je tady, Sadik. I'll keep it quiet. Nechoď ke mně. Nechoď ke mně. Prosím tě, nechoď ke mně. Ne, nesmím vůbec vyskat. Já jsem kolem jich jako dostat. Bude potřeba trošku. Skonce ty píčo. Ty vol. A jak jsi mohl mě vidět, ty jsi tako píčo. No, nemá vás rád. It was just fine when you drove it in this morning. I don't see what would have changed. So this is what you're saying, and I don't want to take any chances, not with that load on board. If you're scared to drive it, I can find someone else. I'm not scared, I'm just cautious. And you should be too, mate. Yo, send them! Bill! Počkej, ale už mám představy. Hej, kokot! Mě dokonce zabili, než mi to, ale tak snad... ty vole, tak to... Jako bude to těžké, protože sami je trošku složitější spolupráce. Dobrý. Sam, your weapons. Pojde. Sadiq is here. He's at the heart of the operation. That's right where you're headed. Sam, Grim, the truck is rolling out.
Tracker is online. We can follow this baby across the ocean if we have to. Stále mě nesmí odhalit. V pohodě. Hele, ti mi to letou stealth akci. Po nenápadné akci, ale... Ale jo, počkej. To musíme dostat nahoru. Tak pojď. Nějaký v piči, ne? Samé. Elevated BP, tachypnea, tachycardia, Sam, it's all consistent with symptoms of nerve gas exposure. I'm fine. Ne, proto jde tak špatně, on je nějaký v piči. Nějaký v piči. Dobře, jsme tam vylezli. Ty vole, to je v prdeli, já tak nechci chodit. Jo, protože oni proto mají ty masky, že? Já tu masku nemám. Your ocean status plummeting. You need a medic now, Sam. He isn't responding. I'm moving in. Zvládnu. A už jsem v prdeli. Hoši, už jsem v prdeli. A kdo mě má? Sadik. Já jsem říkal, že toho využije. Nebo tohle bude Sadik. To bude Sadik. Tohle je vole kdo. You here, didn't you? So you still have friends and intelligence. Congratulations. Answer the question. Give up, and I may let you live. So what's your story? An American, obviously, but oh, what's this? Nekecej! Já se bojím, že nás zabije, ale tak snad se nějak to vylížem. Sends men like you to countries where you don't belong. Gone to hell.
jít do pekla, přesně tak. Aha, Briggs nás zachránil. Only got one shot left, you better make it count. Are you sure? Because one is all I need. Take him out, Briggs. That's a negative, Sam. Take this shot. Kill him. Briggs, you have to do something. Sam's vitals are fading. You were wrong. Už jsme ho skoro měli, on zase zdrhnul, ty vole. Můj bože. You good, Sam? Let's just get out of here. Who the hell are these guys? Co to je? Smoke grenade. They must have thermal. Sam, there's too many to take head on. I'll draw their fire. You flank them and take them out. Shit, they're quick. Tak. Sector's clear. Where are them, Brixy? Pojď, Miguel. You good, Sam? Sam! You're almost clear. Just past the double doors. They're trying to keep us off the roof. No, náboje. Dělej. Do piče. Dobré. Clear. All clear. Grim, IRB can out. Chopper is on its way. Oh, pěkně. Here's your knife. Sam. We could end this. We had Sadiq. What you want me to do? Finish the job, Briggs. Nothing comes before that. Not me, not you, nothing.